A když ihned zavoláte a objednáte si, získáte ještě kokos zdarma. A stále pouze 1490 korun. Zeptejte se našich nožů. Velká sasáda nožů Koko Pro. Platíte jednu, druhá zdarma. Zavolejte a objednejte ihned. Tak to proč má ten? Podívej, je video, upneme ho do svěráku. Upni ho do... Přitáhni svěrák, tady, jak nejsilněji můžeš. Ať velké nebo malé, tvrdé nebo měkké. Podívej se. Fuck, that's so... To nikdo nedělá rád. Můžete ho držet, jak chcete. Nejskvělejší je zelené. Oleje a šťávy eterické oleje se normálně vsáknou do Tady nejsou v ale zůstaly uvnitř v bylinkách. Výborná chuť a vůně garantována. Protože doma si někdy říkáme, jestli nehodíme do polévky, protože uvnitř je více šťávy než v bylinkách. Horste, nesmí se